hráčem utkání se stal Michal Krmenčík. Michale, já vám gratuluji, předávám vám cenu, tak dneska jste se trefil rovnou dvakrát, tak jste zpět? Jo, tak jak říkají tady kluci, no, že jsem asi zpátky, jako moc si to užíval a jsem moc rád, jako užil jsem si to a hlavně jsme vyhráli. Naladil jste formu do odvety v Řecku, přidáte další branky? Tak já doufám, že tady tím se to jenom rozjede, to jsem po dlouhé zranění a jsem rád, že trenér Vrba a další lidi v týmu mi věří a já to musím dokazovat na hřišti, jako jsem to dokázal dneska v minulých zápasech a říkám, chci být prospěšný týmu, Viktorce celý a doufám, že se nám aspoň tak z poloviny dokáže udělat takový poháry, jako minulý rok, když jsme si mohli zahrát proti top týmům tady prostě z celé zemi a říkám, jsem šťastný. Přestože jste dnes vyhráli, tak Karviná se celou dobu dotahovala. Co vám to dalo? Co si z toho odnášíte? Tak musím říct, že byli dobře organizovaní a říkali jsme si, že asi odejdou v 60. minutě a trenér Straka asi jim dává hodně do těla, takže byli dobře běhaví, organizovaní a já jim můžu jenom pochválit. Děkuju vám. Já děkuju.